Ahoj, jmenuji se Ctirad Hymelík a chci vás pozvat na festival Evolution. Na největší festival osobního rozvoje a zdravého životního stylu ve střední a východní Evropě. Neboli na festival, který vám nasadí brouka do hlavy. Je to po 12., co pro vás připravujeme víkend plný inspirace. A moc rád bych vám dal teďka trošičku vidět, co máme pro vás připraveno a co se 18. a 20. března ocitne na výstavišti v Praze Holešovicích. Určitě ta jedna část a hodně důležitá část jsou vystavovatelé. Jsou to stánky, jsou to prezentace firem, které se zabývají těmito tématy. Máme základních 5 rozdělení. Určitě první je biostyl. To jsou certifikované firmy, které nějakým způsobem pracují s biopotravinami. Biopotravina je potravina, která je produktem ekologického zemědělství. Neboli je produktem lidí, kteří se starají o naší planetu trošku lépe než klasický zemědělství. A to je jeden z důvodů, proč já osobně kupuju biopotraviny a mám to rád. Tady ta zóna je ve střední hale a přijďte se kouknout, je to úplně našlapaný. V pravém křídle je zóna zdraví, což je množství stánků plný a nabitý věcma, které jsou připraveny, aby se starali o vaše tělo. A tím pádem i o vaší duši. V levém křídle na kraji je zóna EcoWorld, která je plná věcí pro ekologickou domácnost, pro ekologické oblečení. A taky, tady ten rok poprvé, je tam poradenská zóna na téma fotovoltaika a elektromobilita. Máme partnerství s Nissanem a partnerství s firmou ABB, což jsou 2 základní hráči světoví na téma elektromobilita a jakým způsobem používat fotovoltaiku. Určitě důležitá věc je zóna osobního rozvoje, což je zóna, která má nějakým způsobem vás vybudit k tomu na sobě začít pracovat. Začít hledat svůj vnitřní potenciál a pracovat s tím, co máte přirozený a co je vám daný. A poslední zóna, to je zóna alternativa. To je zóna, kterou můžete brát za trošku divnou, ale ta zóna stojí za to, protože vás přivede k nějakým otázkám, které nás převyšují. Dovede vás k tomu, aby jsme se začali bavit o tom, v čem je ten smysl našeho počínání. Je tam mnoho čajoven, mnoho kaváren a v této zóně můžete spočinout ve fatboy zóně odpočinkový a dát si čajíček a přemýšlet o životě. To se týče vystavovatelů. Úplně nedílnou součástí a pro návštěvníky možná ještě důležitější je festivalový program. Více jak půl roku pro vás připravujeme 8 stagí s více jak 130 časovými sloty, ve kterých se představí mnoho nádherných lidí, kteří mají co říct a dokážou vás inspirovat na nějaké cestě. Rád bych zde pár zmínil. Určitě máme rozdělený program na základních 9 témat. První jsou vztahy z různých pohledů, abyste se dokázali zorientovat, jakým způsobem jsou vztahy v vašem životě důležité, jakým způsobem se v tom orientovat a zpracovat s vaším partnerem na tom, aby váš vztah se rozvíjel. Další důležitý programový bod je zdraví. Přednášky na téma zdraví. Pan doktor Forst, různé metody léčení, konvenční nebo alternativní, celostní medicína, bylinky, to všechno tam můžete najít. Třetí rámec v programu se může nazvat výživa. Jak pro děti, tak pro dospělé, odborníky, léčivá výživa, různé směry, veganství, vegetariánství, raw, jakým způsobem se v tom zorientovat. Čtvrtý důležitý okruh je ekologie. Jak jsem zmínil, Nissan a ABB, vlastně jakým způsobem v klasickém životě měnit principy svého chování k tomu, aby jsme se lépe chovali k planetě Zemi. Blok pro rodiče, hlavně pátek, máme blok pro rodiče, kde vlastně chceme ukázat rodičům, jakým způsobem vychovávat nebo jakým způsobem inspirovat děti, jakým způsobem jim pomoct ve výchově, jaký jsou možnosti dneska výchovy, jaký jsou školky, školy, jakým způsobem se tady v tom zorientovat a kam své dítě nasměrovat. Potom jsou tam workshopy, pohyb, dance coaching, indický tanec, yoga na pracovišti, yoga pro děti, tai chi, hudební lázně, to všechno tam najdete. A určitě důležité je 9. blok, což je blok na téma ekologie s Českou technologickou platformou pro ekologické zemědělství. A pro všechny maminky, které chtějí přijít s dětma, určitě je vemte sebou, protože tento rok poprvé máme profesionálně vybavený dětský koutek od Rossmanka, kde vlastně o vaše děti bude postaráno komplexně, můžete je tam nechat si hrát a můžete si projít celý festival, jak budete chtít. A ještě k programu.
Dovolte mi zmínit hlavní hosty. Margit Slimáková, Tim Wallace Murphy, Antonín Baudyš, Jakub Střítecký, Tomáš Rychnovský, Brandon Bass, Jan Milfajt a nebo Svámí Dadžanan, který přijíždí z Indie. O všech těchto lidech se dočtete na těch webových stránkách a věřte, že stojí za to každého z nich slyšet. Určitě je pro vás připravené mnoho zajímavostí, třeba jako Institut pro inovativní vzdělávání, který vám poradí, jakým způsobem nasměrovat děti do jakého typu školství, jestli je Montessori lepší než normální, nebo jakým způsobem se pohybovat tady v tom. Zajímavá je seznamovací agentura Náhoda, která vlastně na místě bude mít poradenskou zónu na téma vztahy. Kokoza, firma, která vás naučí, jakým způsobem se hezky doma obohatit o kytičky, jakým způsobem pěstovat doma všechno, co je možný. Ekodomov vám ukáže, jakým způsobem se dá odpad třídit i v městském prostředí. V neposlední řadě Pomoc Nožky, což je projekt našeho kamaráda Petra Dobrýho, který furt přemýšlí, jakým způsobem podpořit neziskové organizace, aby my, kteří nějakým způsobem jsme aktivní, jsme mohli jednoduchým způsobem tu svoji neziskovku podpořit. Vegan Fighters, což je projekt, který ukazuje, že i ty nejvášnivější bojovníci a lidi z ringů jsou vegani a nemusí jíst maso k tomu, aby byli bojoví, aby byli schopní. A určitě v poslední nebo v neposlední řadě jsou zvukové lázně od Diany, kde vás naladěj, poladěj tibetskýma mísama na léhátku a užijete si slastnou masáž. Toto je malá ukázka toho, co všechno můžete najít na festivalu Evolution příští víkend 18. až 20. března. Budu moc rád, když přijdete. Minulý rok nás tam bylo více jak 16 000 a doufám, že tento rok nás bude ještě víc. Děláme všechno pro to, aby jsme každý rok vytvořili prostor, kde se můžete setkat s vašimi kamarády, kde můžete být inspirováni a kde můžete potkat mnoho novinek, který se za ten rok na českém trhu zdravého životního stylu a osobního rozvoje objevilo. Ještě jednou, příští víkend a těším se na vás a díky moc a mějte se fajn.